Maria. Tam si tady zbortil málem stůl. Ahoj, tady Radžníš, já vás srdečně zdravím a vítám vás v černém kartopádu. No, tak jsem tady a můžeme se spolu pustit do věštění na ten nadcházející týden. Na nadcházející týden od 4. ledna do, tu se musím podívat, protože to nevím, 10. ledna, ale je to nadčasový výklad, takže když na něj kliknete někdy v budoucnu, voilà, máte věštbu. Jako malovanou. Tak. Já si tu zamíchám karty. A mám připravené karty jak nahoře, tak dole. Tak si jednu vytáhneme. Tak. Čtenář. Já vám ji hned ukážu, jenom si ještě trošičku projdu. Čtenář. Princip nahoře. Pokorné mytí nohou. Princip dole. Návštěva mrtvých. Syntéza. Měsíc ozařuje bílý strom. A výsledek je čtenář. Pokorné mytí nohou. To se po nás chce. Buď si nechat pokorně umýt nohy, protože samozřejmě ta pýcha může být jako i z druhé strany. Nemusím chtít nechat o sebe druhého pečovat, ale i tak tam může být ten druhý případ, a to, že nechci druhému pomoci, nechci druhému umýt nohy, nechci tu být pro druhého a starat se o něj. A pokorné mytí nohou je o tom zařídit se tak, abych mohl druhému sloužit. A samozřejmě, že ego může namítnout, že na to nemám, že to nedokážu. Může. Samozřejmě, že může. Princip dole, návštěva mrtvých, tak si říkám, zřejmě si z druhého břehu přichází mrtví pro ty, kteří jsou připraveni tu cestu s nimi absolvovat na ten druhý břeh. A měsíc ozařuje bílý strom, je jakási kvalita. Jakási kvalita, kterou potřebujeme vnést do života. Je to jakýsi klid toho stromu. Je to jakýsi meditační stav, do kterého se potřebuju dostat. I v té situaci, kdy tu jde o život. Ještě mi chodí pokorné mytí nohou. Může být taková výzva, tak napiš tomu svému milovanému do nemocnice nebo dovez mu balíček ovoce a navštiv ho, nevíš, jak to bude dlouho. Měsíc ozařuje bílý strom. Ten strom je bílý, jako kdyby ojíněný, jako kdyby mrtvý. A měsíc ho ozařuje. A to je kvalita, kterou já potřebuji mít. Já nepotřebuji mít energie na rozdávání. Já potřebuji být jenom uvnitřněný. A ve správný moment budu mít tolik energie, kolik ji budu potřebovat na zvládnutí určitého úkolu, že já nemusím stršit energii od rána do večera. To vůbec není potřeba.
Hodně mi tam chodí ta fialová barva. Že je potřeba zaujmout duchovnější přístup ke svému životu. Ve smyslu přijímám odpovědnost duchovní za to, co se mi děje. Všechno, co se mi děje a všechno, co se děje v mém světě, je mou odpovědností. A jestli se mi nelíbí to, co se v mém světě děje, pak potřebuji něco na své straně vyčistit, změnit, vylepšit. A zřejmě si někde k tomu něco musím přečíst. Proto karta čtenáře. Možná potřebuju nějakou inspiraci. Mně chodí, že v tom hraje nějakou roli čistota. Čistota mých záměrů. Čistota mého energetického pole. Čistota fyzického těla. To všechno tam hraje roli. Jo. To tam hraje všechno roli. Bílý strom. Bílý strom říká, že se vypořádal s temnotou. Temnota ho obklopuje. A měsíc ten bílý strom ozařuje. Takže byť ve tmě, stojí ten bílý strom, o to víc září. Takže je to také o tom nestěžovat si. Nestěžovat si na to, kde stojím. V jaké situaci, s kým, v jakých energiích. Proč? Nestěžuju si, přijímám to, protože je to součástí mé duchovní reality. Můžu nějaké věci vykomunikovat, jsou to ty modré tečky. Můžu nějaké věci vykomunikovat, aby se mi v té situaci lépe pobývalo. Možná budu potřebovat přesadit. Možná, že proto, aby se mi ulevilo v mé situaci, potřebuji připustit možnost, že tady to zabalím a někam se přestěhuju. Možná, že tím uvolním nějaká svá očekávání. Pokorné mytí nohou. Návštěva mrtvých. Měsíc ozařuje bílý strom. Čtenář. Tak, vytáhnu kartu z andělů hvězdného Avalonu. Jsou tyhle. Vidíme, kam nás to zavede dál. Obrátil se nám tady Xayayel, který říká, za hranicí poznání tam, kde nejsi. Pokud necítíš změnu, více medituj. Najdi si čas, prostor, přizvi anděle. Něco uvnitř tebe umřelo. Něčím novým je to třeba nahradit. Strom v tobě začíná obrážet. Objevuj nové sny. Tam, kde ty nejsi, vyjeví se odpověď.
za hranicí tvého poznání. Já tam cítím takový posun v tom mrtvý strom, strom, který začíná obrážet, návštěva mrtvých, něco uvnitř tebe umřelo, něčím novým je to třeba nahradit. Měsíc, ozařující bílý strom, více medituj. Najdi si k tomu prostor. Možná pod nějakým stromem. Objevuj nové sny. Ksajajel. A je to denní výjev. Denní výjev oproti nočnímu čtenáři. Je to den a noc. Ksajajel nám ukazuje nebe, paprsky slunce, které se derou spoza černého mraku. To je energie Ksajajela. Ukazuje nám určitou dáli. Něco, co nemůžeme jenom tak lehce dosáhnout. Museli bychom mít křídla, aby jsme vylétli nahoru do těch mraků. Tam, kde ty nejsi, vyjeví se odpověď. Možná potřebuji odcestovat svou myslí do nebe. Potřebuji opustit svoje tělo v duchu, duchem být nepřítomný, aby se vyjevila odpověď, protože tím, že odcestuju svým duchem pryč, načerpám někde za hranicí svého poznání odpověď, a když se vrátím, už to vím. Je to tedy karta takového nevědomého putování za svými sny. Já putuju do nebeských sfér, abych získal inspiraci, kterou tady, dole, na židli, nevymyslím. A když se vrátím z těch sfér, tak je mi něco uvnitř jasnějšího. Možná to bude potřeba pojmenovat. Něco uvnitř tebe umřelo může být důsledek toho, že někdo umřel. Proto návštěva mrtvých. Přicházejí se nějakým způsobem mrtví připomenout. A já v sobě můžu cítit prázdno. A nemusím ho hned něčím zaplnit. Můžu si počkat, až mi to přijde. Teď mi chodí vzít kartu ze zlatého kartopádu. Jaké tam je poselství? Můžeš radit druhým, jen k tomu najdi vhodný rámec. Ptáš se na něco? Jsi dost moudrý na to, abys svou situaci posoudil sám. Vše je v pořádku, i když se ti to tak nemusí jevit. Tato karta říká jednu důležitou věc, a to je, že pokud sledujete tohle video, pokud sleduješ ty tohle video, tak nepotřebuješ žádnou radu od karet. Možná ti ty karty jenom trošičku ukazují nějaký jiný úhel pohledu na to, co žiješ. A možná v tom není ani žádná rada, co by si měl. A ani možná v tom není žádná predikce, co se stane. Je to jenom místo, kam si chodíš pro
odpověď na nějakou vnitřní otázku. Ne na otázku tadyhle v hlavě. Protože karta říká, ptáš se na něco? Asi se na nic neptáš. Kdyby ses na něco ptal, určitě by nevypadla tahle karta. Stejně tak říká, že pokud vy sami máte chuť někomu radit, dávat někomu moudré rady, tak tomu máte najít vhodný rámec. A rozhodně by to nemělo být, že někomu radíte, když s vámi sdílí, že se mu něco nedaří. Zkuste se zastavit ten moment, když s vámi někdo sdílí, že se mu něco nedaří. Zkuste se zastavit a zkuste nedat žádnou radu. Ale říct třeba, jo, máš to těžký. To je mi líto, co se ti děje. A ne. No, možná by si měl zkusit tohle. Jo? Jo, jo. Hvězdné poselství. Hvězdné poselství. Já se směju, protože jaká jiná karta mohla vypadnout po té předchozí. Před tebou se otevírá scéna bojiště. Tu a tam leží ještě živý a sténají bolestí. Všude kolem je spousty krve a mrtvých. Za co jsi bojoval? No možná bys to měl udělat takhle. Já jsem ti to říkala. Kdybys to tak býval udělal, tak... chodí mi tady něco jakoby s konkurenčním počínáním. A jako kdyby tady zatím vším bylo trošku něčeho z nízkého sebevědomí, které chce ukázat, že má navrch. Že má dobrou radu. A ještě jako ve smyslu, že jak to je, že cesta do pekla je dlážděná těmi nejlepšími úmysly. Ještě v tom duchu. Jakože přeci dělám dobrou věc, když tomu druhému poradím, když ho probudím, ještě navíc, z nějakého mylného přesvědčení, no ne? Před tebou se otevírá scéna bojiště. Za co jsi bojoval? Proč tady všichni musí ležet v té krvi? Za co jsi bojoval? Nebojuj, nemá to smysl. Protože jediné, co způsobíš, že na druhé straně bude ticho. Teď ještě tam možná sténají bolesti. Pak dosténají a bude tam ticho. A ty si řekneš, proč, když na někoho mluvíš, tak stichne. Jojo. Tak si říkám, jestli vytáhnout ještě nějakou kartu. Počkám si, co mi přijde. Hodí mi tady zalovit v balíčku karet truchlení. Černá. Takže by to možná chtělo trochu černého čaje. Oblékat se do černé, protože černá vám dá ochranu. A možná by to chtělo černá. Nechat druhé být v té jejich barvě. Tak jo. No a já se budu těšit příště. A pokud by si chtěl výklad, tak na mém webu je třeba čistý výklad. Řekl bych, že ten poví přesně to, co máš vědět. Já budu rád, pokud si ho u mě objednáš. No a mějte se krásně a zase příští týden. Ahoj.